Tak Pavle, moc gratuluju ke gólu. Do třetího předkola Ligy mistrů jsme stoupili výhrou 2-1 po obratu na hřišti soupeře. Jak těžký to byl zápas? Tak děkuju, byl to ohromně těžký zápas. Hrozně fyzicky i mentálně vlastně po tom, co bych řekl, že jsme nějakým způsobem s Šerifem hráli vyrovnaný zápas, tak trošku je dostal na koně vlastně ten pokutový kop a to bylo pro nás důležité, že jsme pak rychle zareagovali a dostali se zpátky do hry a je to strašně cenný vítězství, že jsme to otočili. Už si to zmínil, tu inkasovanou penaltu. Nakoplo vás to potom do toho zbyvýho zápasu? Hned po 4 minutách jsme potom srovnali. Jo, to bylo hrozně důležité, že nás to ještě víc vyburcovalo a vlastně povedlo se nám tam akce od Kalviho, kdy tam krásně vyslal Havlise a byla z toho potom penalta, kterou Čoro s přehledem proměnil, takže to bylo hrozně důležitý moment toho zápasu. Si dneska rozhodnul svým gólem, krásně si to ukodil do sítě. Jak moc tě tady ta branka důležitá a těší? Jo, tak hrozně mě těší. Už v minulý sezóně jsem moc gólovej nebyl, takže chci vlastně tady to zlepšit svou produktivitu. Takže jsem za něj hrozně rád a doufám, že v tom budu pokračovat, že to tam bude padat. Překvapil vás dneska něčím ten soupeř? Máte něco, na co si budete chtít dát pozor v té odvětě domácí? Tak ani nepřekvapil, protože jsme na ně byli dost nachystaný z videorozborů a z těchto všech věcí, takže jenom potvrdil vlastně to, co jsme věděli, že je hodně kvalitní a jsou tam individuálně skvělí hráči, rychlí. A takže jenom vlastně potvrdil naše očekávání a těším se na příští týden. Už jsi i zmínil ten blížící se zápas, který už je před námi. Jak bys pozval fanoušky na stadion? Tak ještě je před náma vlastně ligový kolo, tak to myslím, že bude taky dost důležitý po těch Teplicích se vítězně chytit. Takže určitě bych fanoušky pozval na oba ty dva zápasy, které nás čekají a budeme potřebovat jejich podporu a doufám, že nás poženou za postupem a za vítězství. Pavle, díky moc. Díky.